Ahoj, tady Adolfín, jak se máte? Je mi to úplně jedno. Mm-hmm. Adolfín zase dělá dobrou věc a pomáhá organizaci počítači dětem. Tady prebydlí pán, který má počítač pro nějaký dítě, který na počítač nemá. Uvidíme. Halo! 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 Dobrý den, pane Dobroser. Vy máte prý počítač pro dítě. Dáte mi ho? Jasně, dobrý den. Zákon, nepomož mi. Díky, naschle. Vypadni, zákone. Čau, ty štíko, ty taky pomáháš počítači dětem. Uka, krásně voníš. Krásně chutnáš. Perfektní. Mm-hmm, tak pan Dobroser chce dones notebook, ale dobrovolníci ho ještě musí upravit. Tak Adolfín a tady Štika zařídili takovýhle all-in-one počítač. Je to tak, Štiko? Ano, Adolfíne. Mm-hmm, tak ho tam jdi odnýs, jdi, už běž, utíkej! Aj, cvaj, teď si ho potřebujou! Dražební společnost na prodej. Hele, Štiko, jsi taky na prodej? Za to nemáš, Adolfíne. Kde je tady bankomat? Kde je tady bankomat? Teda čekáme na paní Květu, Květákovou, která to má pro svýho syna. Pani Květo! Tady je počítač zadarmo! Kde jste, Květo? Je to úplně jedno. Zdravím, paní Květo. Vy si jdete pro ten počítač? Ano. Dobře, tak já se beru svýho zákona. A on zase mi spadnul a jde mi teda vodný se počítač. Nazdar, ty potere! Co mi zblankno nená! Ty tak, kdo jsi tady prdnul? To jsi byla ty? To jsi byla ty? To jsi byl ty? Nebo ty? To byla určitě paní Květa. Jo, byla to paní Květa. Tak, jsme u Tomáši doma, my jsme mu ten počítač zainstalovali, už by měl přijít. Nazdar, Tomáši, pojď se podívat na počítač, dělej, já mám radost za tebe. Čum, co tady máš? Dobrý, ne? Tomáš je úplně nadšenej, není mu to jedno, dokázali jsme to a high five! Počítače jdete, stojí to za to! Nadační fond IT People střídilo stránku počítačedetem.cz. To jsou počítače pro děti, který mají rodiny, který si počítače nemůžou dovolit. Je to pro ty děti proto, aby se hlavně mohli učit. A tady je Alex, která s tím projektem má hodně společného a ta vám řekne, co bychom od vás dobrovolníků potřebovali. Alex, spust! Teď, start! Adolfínku, ty seš moc hodný, že nám tady s tím pomáháš. Moc děkujeme za podporu. Je mi to úplně jedno, není. Mhm. Scháníme dobrovolníky, kteří nám pomůžou při dobrovolnické činnosti, kdy pomáháme dostat do rodin v nouzi počítače, scháníme dobrovolníky, scháníme dárce, kteří nám věnují počítače a scháníme rodiny, kterým pomůžeme, kteří jsou v nouzi. Mhm, perfektní. Počítače dtm.cz, pomáhejte, buďte dobrovolníci, ale jdem se vykouzdou, no!